Dobrý den, přátelé, ahoj, zdraví vás Tiggy z Tiggy Houseu, vedle mě sedí Holly the Big a naproti Tiggy Mansion a naproti sedí DJ Mio. Už můžu? Už můžu. Čau kluci, já vás rád vidím a jsem rád, že jste mě pozvali, já jsem zvědavý, co jste si připravili. Tak. Koukám, no, že jste pustil i video tady, abych se na to víc cítil, tak uvidíme, jak mi to půjde, no. Hele, a když koukáš takhle na sebe, jak hraješ... Jak se cítíš? Ne, víš, jak jsou tak... Třeba herci, a některý herci se nemůžou, nekoukají na své filmy. A jestli ty jako DJ poslechneš si své sety? Posloucháš své sety? Co se týče jakoby muziky, tak to jako zvládám, ale nesmím do toho promluvit. Jakmile promluvím a slyším svůj hlas... tak jako zalejzám, co nejhlubš to jde a stydím se strašně. A vždycky říkám takový to, přebí to rychle. Tenhle... Ale jako takhle, když koukám jenom na to video, že tam není zvuk, tak je to v pohodě. On tenhle boj, jako myslím, prožívá každý, kdo se slyší nahraný. Já myslím, že až budeš poslouchat tohle, tak si to možná teda neposlechneš. Já občas poslouchám záznamy z Denska a jako to je záhu. No. Prostě já si neposlouchám v rádiu vůbec tady ty věci. Což je vlastně trošku v rozporu s tím, co právě říkáš, protože no. Na Dance Radio máš svůj vlastní pořad s Terkou Ročeňovou. Přesně tak, no. A pak to mám upravovat třeba, dávat to někam jako záznam a prostě vystřihávám tam, kde jsem já a jenom tam pouštím Terku. ne, ale prostě nemám to rád sám sebe poslouchat. I když třeba moje mamka mi říká, že mám hezký hlas... Jo, moje přítelkyně taky, ale já se nemůžu vůbec poslouchat, prostě pro mě to. Jen aby jsme to teda uvedli, tak Mio, kromě toho, že je DJ, tak taky působí, momentálně zedník, působíš na Dance Radio a taky jsi měl vlastně na starosti teď od září, jestli to správně říkám, Retro Music Hall. Kde... Říkáš to správně a myslím si, že kdyby byla nějaká kniha rekordů, co se týče podnikatelů a zaměstnanců, tak jsem to nejrychlejší. Nastoupil jsem v září a skončil jsem v září. To bylo fakt jako fofr. To byla nejrychlejší to, no, akce. Už takhle ten mikrofon namluv, prosím. Jo, my máme mikrofon. Teď jak to v rádiu. Mně přijde, že jsi měl ty záblesky jako no, zpětně. Já jsem si úplně zamyslel, říkám, no, nic prostě, no. No tak jo. Takže ty od září teda seš nějakým manažerem teda v Retro Music Hall. Říkal jsi, že moc si toho nestih teda. Moc jsem toho nestih. Vlastně on to málo kdo ví a já se s tím nerad chlubím, nerad to nikde vyprávím, protože sám víš, jaký to je. Když můžeš něco ovlivňovat a lidi to zjistí, tak je to prostě... Tak je to velký špatný. A já jsem byl asi 3 roky booking manažer, pomáhal jsem Petě Otáhalový s DJem a různý reklamy, proma, byl jsem v kontaktu s grafikem a tak dále a tak dále. A Peťa Otáhalová si řekla, že prostě už ne, že už v tom nechce pokračovat, že jde na jiné podnikání, no a předala vlastně funkci mě. Takže momentálně jsem, já to nerad takhle říkám, ale asi nějaký manažer. Prostě, jo, i když se neberu za manažera. Prostě... Ono je asi těžký to jako hodnotit, když to tak rychle začalo i skončilo, jo. Ale jako nějaká představa pro lidi, co všechno to obnáší u takhle velkého klubu, jako je Retro. Obnáší nebo co to by hodně. To mělo obnášet, kdyby se to dělo? Tak já jsem sledoval vlastně tu práci Peti, byl jsem s ní u každého kroku, dá se říct, velkého. A je to masakr, hlavně v tom, že dost lidí to Retro sleduje. Každá změna, každá novinka, prostě cokoliv se objeví venku, tak to probírá raketa lidí. A ten tlak může to jako dost často narazit. A ten tlak je fakt velký a někomu se to může líbit a někomu ne. No. Ale co by to mělo obnášet, no, to já nevím. Prostě teď jsem ve fázi takový, že se snažíme to tam udržovat aspoň nějak v podvědomí a srdce mi nedovolí to prostě jen tak nechat bejt. Plesnivě. Takže vlastně mezi ty aktivity, které děláte momentálně, jsou třeba ty video streamy, které děláte přímo z Retra a vysíláte vlastně fanouškům aspoň vaše sety. Jo, přesně tak. My jsme vlastně před Silvestrem jsme seděli někde na dýmce, si myslím, já už si to ani moc nevybavuju. A bavili jsme se o live streamech, dokonce pak přišel i Martin z Matamaru, pak Stigim s Georgem a tak jsme se bavili, že bylo fajn něco vymyslet. A zrovna vlastně byl Silvestr pár měsíců, no týdnu potom a udělali jsme první livestream vlastně na Silvestra, mělo to super ohlasy, pecka to bylo, panu majiteli se to líbilo, tak jsme začali pokračovat a jedeme doteď, každou sobotu o 9. A Tiggy mi třeba s tím strašně moc pomáhá, to je, bez něj bych si ani moc možná neškrt, jako. Fuck frajer, ten kluk. Já teďka utřu slzu a... a na něco se zeptáš. Ne, jako je fajn, že mám kolem sebe teď lidi, kteří to dokážou dělat zadarmo
a dělají to rádi a prostě podpořejí tu scénu, aniž by prostě něco potřebovali, nějaký ohodnocení. No. To je asi hodně důležitý, že teď je hodně vidět, který ty lidi vlastně se chtějí zapojit a udělají něco pro ostatní, i když z toho nekouká mamon. No a o to víc je to super, že pardon, že vlastně jsem si Tiggyho vybral k sobě, můžu to říct? Prosím. K sobě v té mé dlouhé kariéře manažera jsem si ho vybral k sobě jakože master sociálních sítí, že jsem stará o sociální sítě v Retru. A jsem rád, že i po tom všem, když vlastně teď z toho, dá se říct, nemáme žádný finance, nic, tak prostě ten Tiggy stojí při mě i při tom klubu a pomáhá mi to samý třeba George House, Ludwig a takhle ta parta, která mi pomáhá zadarmo prostě. Já jsem rád, že tyhle lidi mám kolem sebe jinak. A nesmím zapomenout na Martina z Matamaru, který dělá grafiku, taky zadarmo. A to se málo kdy vidí, že by někdo dělal něco zadarmo. Takže tak? Cool, dobrá parta. To tak. No já to vnímám naprosto stejně jako Milan, no. Že vlastně je tam dobrá parta těch lidí, který se dokážou stempnout a hlavně je tam potřeba hlavně toho, že každý z těch lidí něco umí. Víš, že ten George třeba zařídil to video, stříhá to, ten Martin umí tu grafiku, já jsem ten, který to odpromuje, dokáže to dát na ten YouTube třeba s nějakýma popiskama a tak dále a že se to tam v tomhletom jádru nějakým prostě semklo. A já je tam buzeru a chodím pro pivo. A seš nervní a oni ti pak kradou kelímky. Ona platí alkohol, takže ta prostá rovnováha. To, když se takhle bavíme o tom retru, tak retro pro tebe asi musí být srdcovka, protože to je vlastně tvůj domovský klub, se kterým si asi i dost, jako, když to řeknu nějak, DJsky rostl. Jaká je tam ta historie tvoje s tím retrem? Nebo? Moje historie v retru je taková, že... Dodnes mám schovaný mail, když jsem psal poprvé do klubu, že bych tam chtěl hrát a v tu dobu... A tušíš jako rok jenom, ať tuš, máme nějak, dokážeš to datovat? Já myslím, že to bylo 2010, ale nechci hrát prostě. A psal jsem mail a byl jsem slušně odmítnut, jo? A mě to strašně zranilo, protože já jsem moc jako do klubu nepsal, víš? A teď kluk z vesnice a napsal a nic, prostě smůla. No a pak pár let potom... možná dokonce rok potom, jsme dostali šanci na akci Young and Beautiful. Bylo to v lednu v Retro Music Hall. Bylo nás tam víc. Byla tam i Adriana Hranáčová, Ludwig. Tam ještě pár DJů, vlastně asi 7 nebo 8 DJů na zkoušku. Bylo to šikovně udělané, že prostě si tam pozvali takhle kluky, nebo i holky, aby zahráli, aby je viděli prostě ty manažéři a jak fungujeme s lidma, jak umíme míchat a tak dále. No a zůstali jsme tam asi tři z té skupiny a od té doby hraju v retru. A ze začátku to bylo tak, že jsem hrál jednou do půl roku, pak jednou třeba za 3 měsíce, jednou za 2 měsíce a pak se to takhle stupňovalo a teď vlastně tam hraju, kdykoliv si řeknu. Po 10 letech zaslouženě. Tak, ne, ale je vtipný prostě, že teď, prostě když jsem nastoupil do nějaký té pozice, si říkám, ty vado, já jsem posílal ten mail a oni mě odmítli prostě. Víš, jenom takový ten skok, když se podíváš dozadu a mám ho do teďka schované, je to masakr, no. Historie je hustá, co se týče mě a retra. No, Milan má pravdu v tom, že vlastně ty podmínky na přijetí toho DJ asi je správný, že jsou tvrdší, když máš nějaký prestižní český klub. Já jsem to měl podobně, takže si můžu vsuvku takovou další. Asi po 8 letech hraní a vlastně tenkrát mě jako někdo oslovil na základě nějaký spolupráce, že by si mě tam chtěli poslechnout, pozvat tohleto a taky dostal jsem středu, zahajovací čas, že hele, já jsem se na to připravoval 3x, jsem v tom klubu byl ve středu, abych viděl, co ty první DJové hrajou. Sestavil jsem si přesně věci, co budu hrát. Strávil jsem nad tím prostě 5-6 hodin jakoby času a pak to posuzovalo asi 5-6 lidí, ten set jako v retru a pak to přišlo a řekli, hele, nám se to jako líbilo, teď ti zkusíme dát další 2 termíny, jak prostě to. A to si myslím, že je správný jako postup, než dneska některý ty majitelé dají prostě mladýmu klukovi hraní, hlavně, že to zadarmo a pak kolikrát třeba nechtějí koukat ani na tu kvalitu. Ono to síto asi, nebo ten přetlak směrem ke klubu jako je retro je asi obrovský. To musíš jako pociťovat. Hele, obrovské je, ale já jsem se chtěl ještě vlastně zmínit o tom, že kdysi ty sociální sítě nejeli tolik a ty majitelé nebo ty produkční booking manažeři tolik ještě neviděli ty věci na tom Facebooku, Instagramu, ty sety a tak dále. Bylo to těžší se k tomu dostat, jo? K nějakému dobrému začátečníkovi třeba. Takže i pro nás to bylo těžší vlastně nikam vůbec se procpat, ale teď...
ty lidi vlastně, nebo i ty manažeři to mají jednodušší v tom, že prostě se podívají na SoundCloud, podívají se na Facebook, YouTube a vlastně já teď můžu říct, že skoro 80% DJů znám a vím, kdo umí, kdo neumí, jestli má nějaký potenciál, nemá potenciál a podle mě to cítí i ty kluci, že už to není takový tlak jako kdysi, že jo, kdysi prostě, když si nenapsal, tak o tobě nikdo nevěděl. Podle mě to tak bylo. To znamená ale, že i ty jako aktivně ze své strany se snažíš mít přehled, abys věděl třeba na pražský scéně v uvozovkách. Snažím se mít přehled, ale to je možná tím, že tím žiju už 17 let a prostě jsem i DJ, takže prostě hraju, stejně jako vy víte o každém, tak já vím o každém, sleduješ Instagramy, tohle. Možná by bylo těžší, kdybych DJ nebyl a byl bych fakt jenom jakoby v pozici manažera, tak asi by bylo těžký prostě hledat, ale takhle o sobě pomalu všichni víme. I když teď, když byl House Magazine Records a podíval jsem se na to, kolik mladých kluků z Čech produkuje muziku a ani jednoho z nich pomalu neznám, tak jako jsem se začal stydět, říkám, ty vado, tak asi je na čase se tomu věnovat mnohem víc než předtím. No ale teď takový ten tlak podle mě není, ale možná to je tím, že jsem to ještě nezažil v plný palbě. No. Uvidíme, jak se budou DJové hlásit. No, to přijde. No, já na tohle to navážu. Ty jsi byl, jak jsi říkal, několik let v pozici booking manažera a často se třeba říká, že booking manažera pro klub by neměl dělat DJem kvůli třeba výměným hraním a tak dále. Jak na tohle se tváříš? Já můžu mluvit trošku zprostě, nebo ne? Můžeš mluvit, jak jen chceš. Hele, já jsem v těchto věcech jako trošku blbec. I když mi to spoustu lidí asi nevěří, tak málo kdy, ale fakt jako málo kdy, jsem využil nějaký situace, že prostě pojď ty sem, já jdu tam, dá se říct, že možná třeba jednou za celý život, jo, a bylo to o tom třeba, že jsem domluvil nějaký warm-up třeba, víš, jako že jsem ho chtěl mít u nás, možná já nevím, co bych řekl, já nevím, Macháč festival, když u nás byl, nebo ne, že bych to dělal konkrétně kvůli tomu, že bych si tam chtěl zahrát, ale že bych prostě chtěl, aby to bylo u nás ten warm-up a třeba se mě všimnou. Víš? Že to nebylo... může jako udělat synergický efekt. Ano, ano. A ne, že bych se někam jako vtíral, nebo je to podmínkou, to vůbec ne. A plno lidí tomu asi neuvěří, že prostě jsem to nikdy nedělal pro tohle, ale tím, že jsem prostě jako hlupák, tak radši dělám to, že těm klukům fakt dávám tu šanci, aby se ukázali a pak si říkám, hele, buď mě pozve nebo ne, je to na něm prostě, proč bych se jako měl někam vtírat. Když si uvidí, že mi to trošku jde, tak to je na něm pak, že? Takže určitě jsem to nikdy nedělal takhle cíleně. Pár lidí si může myslet opak, ale víš, jak nepřemluvím prostě. No. Setkáváš se s tím hodně, že lidi jako dost remcají nebo nějaká zlá krev? Je to nějako denní chleba na téhle pozici? Nebo je to spíš výjimečný? Tak najdou se nějaký takový, ale já musím zaklepat, že většinou to jsou jako lidi, kteří se ti do očí nepodívají a neřeknou ti to prostě... z plných úst do očí nebo do uší. Takže ale... kolikrát je to kolem a kolem. A je to jenom kolem, že nikdo mi řekne, hele, tamhle ten prostě říkal tohle, že na tebe naštvanej, protože jsi mu nedal tady tu šanci a já třeba ani nevím, že on chtěl nějakou šanci, protože sám víš, že když ničeho máš hodně a jsi v nějakém stresu, tak nevnímáš věci třeba tak stoprocentně, ty okolní věci, jako když jsi v pohodě, že? A může se stát, že někdo mi něco naznačil, já jsem si toho třeba nevšiml, že? A pak už ty pomluvy jdou prostě sami a on si mě nevšiml, on je namyšlený, arrogantní dement. A, takže jsi i člověk, který má radši, když s ním člověk mluví napřímo, jo, a je to... Já si myslím, že to je asi nejlepší varianta v tomhle biznise. No. Ty máš i projekt, jmenuje se to Česko žije, kdy jezdíte... Měl jsem. Nebo... Česko momentálně nežije. Zrovna dneska jsme se o tom bavili, že jsem měl projekt Bude show a Česko žije. A že bych to mohl přejmenovat Byla show a Česko nežije. No. Takže uvidíme, jak to ještě dáme. Ok, tak věříme, držíme si palce, že se to všechno otevře a poufrčí to dál. Tenhle ten projekt, právě ty jsi zmiňoval ty mladý kluky, a že hodně jim dává šance. A tam vlastně u tohle toho projektu, tím, že to děláš v různých městech, ať už to jsou, já nevím, Teplice nebo Česká Lípa a tak dále, tak tam si kolikrát i bookoval, ne? Nějaký jako místní DJ, aby se třeba jako mladý, aby se třeba ukázali tím lidem tam. Hele, určitě, a já budu mluvit na férovku, protože to tak prostě mám zvykem. To, že tam máš místního mladého kluka, je proto, že potřebuješ něčím doplnit line-up. Většinou ty mladí kluci z toho daného města ti osloví ty mladáky, kteří tam za nima přijdou. Takže to je pro tebe jeden bonus. Druhý bonus je ten, že tyhle lidi po tobě nechtějí moc
financí, tím pádem ty můžeš prostě to nacpat do reklamy a na oplátku mu dáš to, že on se tam ukáže a když bude dobrý, když nebude hrát od 10 večera hned hardstyle, ale udělá ti dobrý warm-up prostě, tak si ho všimneš, protože máš ty uši k tomu, máš k tomu jaký potenciál si všímat těchto lidí. No a pak už je to na něm, no. Buď zahraje dobře, ty si ho všimneš, hodíš ho na další akci a takhle pokračuješ dál a dál a dál. A mně se to takhle nějak hezky spojilo, že díky tomu Česko žije, díky hraní, můžu to využívat pro dobro retra a zase naopak prostě lidi z retra můžu brát na tyhle akce, no. Takže jako mladáci super a jsem vždycky úplně nadšený, až mi z toho buší srdce úplně nejvíc, když tam fakt hraje týpek, který prostě umí. Umí prostě ten warm-up. Třeba takhle jsem poznal kdysi Nikový, jo, že jsme jeli do Hrádku nad Nisou, prostě jsem hrál v takovém klubíku a říkám si, jaj, tak tady mě asi nic hezkýho nepotká a prostě nakonec takový to byl ten blbej pocit, no, když přijíždí. A nakonec to byl super mejdan a dokonce tam prostě úplně mladý floutek hrál písničky, které já jsem hrával 10 let zpátky, takový ty houseový funkovky. A já říkám, to ještě někdo má, jo. A jsem se tam podíval, no a tam stál Nikový a po nějakých 2 letech na to už prostě jsme ho dostali k nám, no. A myslím si, že to je jeden z nejlepších warm-uperů prostě u nás v retru, jako no. Tohleto, ten průběh toho setu, kdy, kdo, v kolik hraje, v části nosy, to je hodně důležitý. A když to takhle stavíš, ten line-up, jak by to mělo probíhat jako hudebně ta noc podle tebe na těch tvých akcích? No, ono je něco jiného Česko žije a něco jiného je retro. Česko žije je víc takový punkový, že my tam jsme vlastně většinou všichni kamarádi, dá se říct, a chceme, aby ty lidi se s náma cítili, že vlastně to s náma pořádají, s námi tu akci vytváří tu atmosféru a jsou tam prostě s námi non-stop ve VIPku, na stage a tak dále. Takže u nás je to trošku jiný v tom, že ty lidi tam nakročí v 9 hodin na tu akci Česko žije a už pařejí. Jo, a tam ten warm-up OK, ale nedrží se ten warm-up třeba do 12 nebo do 1, ale už v 11 se prostě jde na takovou tu prime timeovou muziku a proto to nemůžu srovnávat s tím retrem, ale za mě by správně mělo být to, že do nějakých 12, než se naplní klub, by se měl hrát prostě nějaký housík, funky house, happy house, future. A prostě ten DJ by měl cítit to, že ty lidi stojí u baru, dávají si skleničku, chtějí pozvat frérku nebo naopak a prostě u toho poslouchat nějaký bláznivý elektro asi nemá smysl a pomalu ty lidi dostávat do nálady. A tohle by měl DJ umět za mě. Jo? Vycítit. Ano, vycítit tu, prostě tu atmosféru a ono bacha na to, ale když ti někdo udělá dobrý warm-up, tak ti nastaví celý večer prostě a takhle si myslím, že by to mělo být a je to, jo. A kolikrát prostě sám víš, že ti někdo zahraje špatný warm-up a už víš, že ten mejdan prostě nebude ono, no. Nebo takhle, no, ten prime timeový DJ pak se musí hodně, hodně snažit. Aby to urval. Ano. Když se bavíme takhle o tom, jak by měla vypadat ideálně ta noc, co hudební směřování retra? Protože já tím, že jako pozoruju spíš z role nějakého návštěvníka nebo člověka, co vás zná, jako zvenku, to retro, tak jsem si všiml, že tam taky jako probíhá dost jako vývoj, že dřív retro bylo dost jedním směrem, jako Big Room, EDM, a teď jako mi přijde, že je to mnohem pestřejší. To byl nějaký účel, nebo se to takhle vyvinulo samo od sebe? Tyhle věci se podle mě vyvinou sami od sebe. Je to tím, že se mění generace, lidi mají různý styly, teď prostě sami to vidíte, že najednou vyjel rap, hip-hop prostě a to před těma 5 lety, cca 6 lety, to takhle v hypeu nebylo, jo, a to samé je v té elektronické muzice a podle mě retro kdysi, když začínalo v tom EDM, Big Room a tohle, tak bylo tou ikonou a byli jediný v Čechách. No já si pamatuju, že tam se chodilo prostě skákat. No a byli jediný v Čechách a vlastně díky na tom si udělali to velký jméno a oni nemuseli ze začátku hrát houseovky, prostě lidi tam šli za touhle muzikou, tak jim to tam cpali prostě od začátku do konce, i když jako pak už se to taky měnilo a jel se tam warm-up, tam hráli kluci fakt superový warm-upy, co si pamatuju. A teď prostě, že to je pestřejší, je to, lidi jsou náročnější, no, podle mého teda, jako můžu se plést, můžete mít jiný názor, ale lidi jsou náročnější, mají mnohem víc možností poslouchat platformy jako Spotify a tak dále, takže je to na tom prostě poznat, co ty lidi chtějí. No. Takže možná
je to i jako krok správným směrem v tvých očích? Tohle... Já doufám, že takhle. Momentálně jsem v pozici, že musím dělat všechno nejlepší pro ten klub. Jo? Předtím jsem byl v pozici, že jsem dělal všechno nejlepší pro sebe jako pro DJ. A když jsem stál, tak vlastně jsem si myslel, že jsem ten bůh a prostě všichni mě budou poslouchat a tak to bude. Ale teď musím buď ty DJ krotit, nebo i sám sebe, nebo naopak prostě povzbudit je, protože musí to retro být hodně, hodně navštěvovaný, je to obrovský klub, musí se vydělávat, aby se to udrželo a když bude špatná muzika, tak ani jedno z toho nebude. A pokud někdy časem prostě přijde na to, že se tam bude hrát, já nevím, Makarena a ty lidi na to budou chodit, tak jako pro klub je to dobrý. Horší je to pro DJ a pro ty party lidi, že jo. No. Takže se hledá i rovnováha asi nějaká. Ano, nějaká rovnováha, určitě nechci, teď abych ne to, že budeme hrát Makanen, to ne, ale prostě rád bych to udržel v nějaký rovnováze, no, aby se bavili úplně všichni. A nebo prostě pátek to, sobota to, nebo nějak to namíchat hezky, no. No to skoro vyznělo, jak kdybychom tam měli za chvilku očekávat rap vlastně. Ne. Ty vystrašený, dámy a pánové. Tady. Ne, já jsem chtěl říct jenom... Já s mikrofonem umím. Chtěl jsem jenom říct, že prostě proč tyhle stránky uzavírat, když se jim tam ten prostor může dát. Prostě tím jiným žánrům máš x dní dalších, krom pátka, soboty nebo středy, že jo. A nebo i kdyby prostě v pátek se hrálo EDM, sobotu techno. Víš, prostě jde to nakombinovat a ty lidi podle mě ty změny mají rádi takový ty wow efekty. No. A ty jako sám připadáš si, že třeba hudebně stárneš? Když třeba teďka mladý některý poslouchají ten hardstyle 150 BPM. Kdyby jenom hudebně. Taky v sobotu a v neděli ráno si říkáš. Za poslední rok jsem hodně zestárl. To možná uvidíte i na tom videu, jestli to někam No, zestárl jsem hodně, jako... v muzice, ve stylu, ve všem prostě. Už mi je 31 a je to fakt znát. A tak ty zase vystupuješ s bráchou, který je zase na druhou stranu hodně mladý. Ano. Tak doplňujete si nějak v tomhle. Hele, vlastně to byla taková moje záchrana, brácha, protože ty to víš moc dobře, že pokaždý jsme spolu jeli v autě, jak jsem říkal, že už s tím chci šlehnout, že prostě už to nedávám. A brácha vlastně mě v tom držel, že mi do toho dával takovou tu energii pro toho mladýho kluka. Já jsem se cítil stejně mladý, i když to tělo už ne. A prostě díky bráchovi držím doteď, co se týče hraní. No ale fakt jako stárnu. Já třeba on hraje půl hodinu, ke konci vždycky hrajem půl hodinu takovou tu tvrdší. A já dělám to, že prostě odstoupím od pultu, vezmu si mikrofon a nechám bráchu hrát, protože to se nedá. To jsou taky fofry, že já se ho tam během toho ptám, kde to mám zaremixovat, ty blázne, a to zamixovat. A on, já to udělám. Tak on nechám. To znamená, že ty už se snažíš teď vystupovat spíš s bráchou v rámci toho projektu, kdy vlastně, že vy máte i jako brand teď společnej, nebo ještě jako furt existuje i Mio jako Mio sám o sobě? Hele, existujeme každý zvlášť, okay. Existujeme dohromady. Ještě dohromady, jo. A teď jsme měli třeba nějakou krizovku před tou karanténou, že brácha puberťák, víš jak, a já už starší pán, nemám nervy z ocele, takže tam už to bylo takový ostrý, jakože už jsme si říkali, hledeme od toho, dělej si, co chceš, jo. Ale teď zase ta karanténa nás nějak zblížila, tak možná ještě budeme jako takže v tom pohoda. Pokračovat, no, uvidíme. Ale jako nabídky byly, jak samostatně... A taky dohromady, no. Ještě bych se jednou vrátil k retru. Jeden takový zajímavý fenomén, co jsme probírali s Tygim ve speciálu, když jsme si povídali spolu hodně, že tady přišla před pár lety ta vlna toho, že český kluby už začaly hodně jako šlapat do bookingu zahraničních jmen. To samé se stalo i v retru, že najednou retro fakt začalo dělat velký zahraniční jména a dřív se to tolik buď nemuselo, nebo z nějakého důvodu ani nedělo. Co tvůj názor na tohle? Je to jako cesta, kterou prostě ty bys jako pak chtěl v budoucnu jít, až se znova otevřou brány? Určitě to cesta je. Mám x různých plánů a cílů. Ty tady bohužel říct nemůžu. Ale co se týče těch zahraničních, tak prostě ta scéna tě k tomu donutí. A už nestačí jenom český DJové, už bohužel. A ty zahraniční jsou potřeba. Když vidíte, že co festival, tak 90 tisíc DJů a byla by ostuda, kdyby klub prostě tam neměl žádného zahraničního hosta. No a ty, jak jsi vlastně říkal, že jsi divil, že najednou retro má zahraniční hosty,
tak to je hezký, ale to přišlo tak rychle, jako to odešlo, jo? Takže prostě taky, to vlastně bylo v té éře, když jsme s Péťou na tom makali, řekli jsme si, hele, je potřeba to sem hnát, tak jsme na tom fakt brutálně makali reklamu, všechno prostě, no a pak to vlastně utnuli a měli jsme mít Noreen Pure, což pro mě a pro Péťu bylo obrovský jméno, že jsme si řekli, wow, teď to bude dobrý, teď se nám to povede, no a oni nám to pak jako zrušili, no. Takže... Ale znamená to teda, že je to něco, do čeho i v budoucnu přemýšlíš nad těma hlavicma? Já bych strašně si přál, že dokud tam budu já, tak bych si přál, aby o nás jako o retru věděli i v zahraničí. Jo? A snad se nám to povede společně jako s klukama. A když budou vědět o klubu, budou vědět i o DJích. A když se DJové budou mít dobře, tak... Tak myslím, že tam jako dobrá zpráva pro všechny je, že asi zázemí i jako historicky tam prostě ten klub na tohle má, no. Teď jde jenom o to, aby přišly lepší časy a pak se uvidí. No hlavně, víš co, ono se může odevřít, můžeme si tady tleskat, že se odevřelo, ale za jak dlouho můžeme někoho takyho pozvat, že? To je taky otázka, to prostě nikdo neví, jak to bude. Já ten sám restart. Ani nevím, jak budu vlastně fungovat jako DJ, jestli to bude jako kdysi, jo, když jsi fakt mohl říct svoji cenu, mohl si jezdit každý víkend kamkoliv, anebo to teď bude úplně jinak, to nikdo neví, že? Já ještě zeptám na jeden takový nepříjemný mýt, který koluje, o kterém jsme se tady bavili spolu, ale bylo by dobré, aby to tady zaznělo. Já jsem nedávno, to bylo zrovna, když jsem měl tuším z retra, jak jsme natáčeli, tak taxikář nevěděl, že nasedám v retru a jeli jsme kolem retra a on mi něco říkal, že by se to mělo zavírat. Jo? A vím, že jsem zaznamenal nějaký takovýhle hlasy, tak jestli bys tohle mohl uvíct na pravou míru. Já vím, že spousta klubů má jako problémy aktuálně, víme, jak je to s těma rotacemi a tak dále. Jak je na tom retro vlastně? Takhle, jsou věci asi, kterými majitelé neřeknou úplně na plnou pusu, jo. Ale zatím jsme k sobě upřímní a žádný slovo o tom, že by se retro mělo zavírat, nezaznělo. Naopak to jsou podle mě velký fréři a srdcaři, protože retro drží dál a dál a dál, i když se děje, co se děje. Podle mě by tam mohlo být cokoliv jinýho, jo, pro ně i z podnikatelského hlediska lepšího, ale držej to, naopak chtějí, aby jsme dělali ty live streamy, aby jsme byli v podvědomí lidí. Takže zatím to nevypadá a doufám, že ani nebude vypadat na to, že by se retro mělo zavírat. Naopak chcem tu scénu prostě podporovat dál a doufám, že to vydržíme. No. Nevím, jak to mají ostatní kluby, vím, že to musí být asi hodně těžký, ale třeba se to nějakým způsobem vyfiltruje, vydržej ty nejsilnější a pak třeba to bude jako kdysi dávno, že před klubem už v 7 hodin byly fronty. Pařili do rána, do 5, do 6. Ono už, ale tentokrát je to fakt dlouhý, že jo, ten lockdown. Jako i ty kluby, který mají historii, Vis Atelier, teď mají jako dost na kahánku, takže já myslím, že to může vysekat spoustu, no. Ale bohužel to tak je, no. A tak jako kluby, tak to odnesou i DJové, tanečnice, barmani, všichni. Hodně se to vyfiltruje. A já už teď vím, že prostě bude strašný problém navrátit zpátky tým do retra, až řeknou, hele, můžeme otevřít. A teď rychle, barmaní, uklízečky, tanečnice, všechno. Znám plno lidí z branže, kteří už asi řekli, hele, kašlu na gastro nebo na kulturu a prostě odcházím. Chtějí mít svoji jistotu. Budu dělat tady a teď oni to zjišťují, že ta jistota není zas tak špatná dělat někde tam nějakou službu, víš, a mají z toho hezký peníze, jsou doma ve 3 odpoledne a pohoda jazz, že? Takže uvidíme, no, bude to asi ještě hodně těžký. My když jsme tě na začátku představovali, tak si řekl, že jsi aktuálně zedník, což mi přišlo jako docela drsný skok. Co ty teda vlastně, jako, co ty teďka teda děláš? Děláš jako zedničinu, nebo čemu se jako věnuješ, kromě těch live streamů, ke kterým dojdeme ještě? No. Tak. Takhle. No hele, neboj se nic, Ríša nám tady propálil, že maluje, takže... No já, hele, jako Ríša, frajer... Jako klobouk dolů. Ano, to... frajer největší pro mě, protože... Já o to, můj táta, stavební firma menší, prostě podniká ve stavebnictví a od malička jsem dělal na stavbách. Jak když jsme si stavili barák, tak na různých stavbách v Berouně, v Praze. Když bychom jeli třeba k směrem k Troje, tak vám ukážu 3 baráky, na kterých jsem stavěl. Státu makal a on to málo kdo ví, ale fakt opravdu tyhle věci mi docela jdou i baví. Jediné, co mi na tom vadí, je prostě ta špína a to, že fakt jako za pár let jsi z toho fakt úplně hotový. Vidím to na mém tátovi, který prostě je udřený, ale nic jiného mu nezbývalo, že jo. No a takže občas jako pomůžu takhle někde na stavbě, vydržím to většinou tak 2 týdny, 3 týdny, když je to čistější práce, klidně díl. No a
to je stejně masakr, k čemu já jsem všemu došel. No a teď akcie třeba, jakože ze mě se stal akcionář normálně. Už hledáš ty cestičky. No, jako. No. A s kamarádama se věnujeme akcím, kryptoměny, prostě já, který jsem nedávno neuměl zapnout ani iPhone, a teď už tam prostě lítají prostě akcie. No, nesmysl, k čemu jsem všemu dospěl. No. A různý práce, jako mě fakt jako práce nevadí, no. Takže pokud chcete někdo něco postavit, teda jako barák, tak mi zavolejte, no. To je dobrý, ale mě by zajímalo, do čeho investovat. No, hele. A teď bych byl opatrný, aby tady pak někdo nebrečel, že dostal špatnou radu. No samozřejmě nejsem žádný poradce, jo, ale říkají mi dítě štěstiny. Proto si dostal manažera klubu a ne. Ale prostě vlastně, abych to uvedl na pravou míru, tak mám dva kamarády, Martin a Míra. Míra je dokonce i DJ a nebo byl, taky jako já. Jako všichni. A prostě naverbovali mě do akcí. Jo, ať to zkusím, že to je docela dobrá věc. Tak jsem to zkusil, odkoupil jsem pár akcí, pár jsem jich prodal, začalo mě to bavit. No a pak jsem investoval do dvou a kluci na mě, jako všichni, co se do toho jako montujou, tak mi řekli, hele, ty jsi blázen, to vždy někdo nekoupil. A já říkám, hele, prostě jsem to zkusil, no, tak jako nějak jsem to cítil, jak jsem to koupil. No a můžu říct, o který šlo. No klidně. Jo? No a teď, jestli jste doslechli se, tak 3 týdny zpátky, nebo GameStop. Jak tak, GameStop a AMC. Takže se svezl na tomhle v tom vlaku. A mně se to, hele, jako já jsem se podíval v noci asi ve 3 ráno na tady ty akcie, o 800% to stouplo. A já jsem se na to koukal, volal jsem všem, říkal, hej, není to nějaký omyl. Nestalo se něco. Takže si vem, tady jsem úplnej začátečník. Všichni mi řekli, hele, to je kravina, prodej to. Já naopak, ještě když to padalo víc a víc, tak jak jsem tomu moc nerozuměl, tak jsem tam ještě nabouchal další peníze. A najednou bum, prostě 1000% nahoru. Ne? A já jsem pak koukal, říkám, co to je za blázinec. Jenže, ty jsi dokonce o tom psal nějaký status, že jo, na Facebooku. Jo, mě to zajímalo, no, teda to celá kauza. A teď jsi to tam napsal a já jsem si řekl, já se k tomu vůbec nebudu vyjadřovat. Tichá myš. To by mi nikdo nevěřil. No, a stalo se mi tohle, takže najednou boom, vylítlo to, všichni mi začali tleskat a hned mám nějakou konverzaci, jakoby, kde si píšem o akcích a oni, hej, přines další akce, pojď, budeme to dělat podle tebe. Ne? Já říkám, já jsem fakt začátečník, to ne. No a prostě jsem to nechal, neprodával jsem to. No a pak se zjistilo, že nějaký týpci na Redditu prostě to vybudili, udělali kolem toho tu bublinu, proto to vyrostlo. No a z Wall Street udělali vlastně to, že na některých těch platformách, na těch burzách blokli obchod. Jo, a já jsem s tím nemohl nic dělat. A ono to furt klesalo a klesalo a klesalo a nakonec mě to vrátilo pomalu zpátky na to. Jo, takže teď jsem ponaučený, ale myslím si, že takovýhle štěstí může mít člověk asi jednou za život. Takže ono ještě dopad dobře, protože některý lidi taky naskočili na tenhle vlak v momentě, kdy byl ten pík. A pak jako je, to bolí hodně, když musíš prodávat už pod tou cenou. Ale já to tam furt mám. Takže dobrý. Mě to furt klesá, ale mám to. Já jsem takový typ, že se nevzdávám. A já říkám, tam se musí něco stát. Jo, takže tak. No. Takže akcionář, zedník a moderátor na Dance Rádiu a možná DJ ještě. To je další zajímavá aktivita. Kromě jiného funguješ na Dance Rádiu, kde máte jednou týdně pořad. Zkus to nějak uvíct, co vlastně děláš, proč, s kým. No, hele, nemluvím moc dlouho, když tak mě zase... Úplně v klidu. Jo. Jsme rádi, když ho s tím mluví. No, a... Jo, jste rádi, že mluvím já, nevím. Tak, dobře. Tak. Takže Dance Radio, no. Tam jsme rozjeli show, která je každé úterý od 6 hodin večer. Jmenuje se Showtime. Tenhle název už jste možná někde slyšeli. Teď víckrát za sebou, ale bohužel tak vyšlo. No a máme tam pořád Showtime. Já a Terka Ročeňová. Zmeme si hosty... DJ, tanečnice, barmany, prostě všechny z branže. Takže vlastně naše konkurence. Ne, ale my jsme vlastně chtěli zvát, dá se říct, i normální lidi a dostat z nich, jak se tváří, nebo jak prostě koukají na tu taneční scénu, třeba klidně i mámu nějakého DJ, prostě cokoliv. To by možná byly zajímavý příběhy. No přitáhl v 5 ráno. Takováhle byla nějaká ta vize, jenže zase do toho vlítla prostě ta korona, že jo, já se o to tak nerad bavím, jo, furt se něco vymlouvat na koronu, ale prostě to tak je. A museli jsme přestat zvát jako hosty, takže chvíli jsme to tam moderovali jenom jako spolu.
a tak dále a tak dále. A teď už se to pomaličku zase vrací, co se týče toho rádia, protože jak vidíte třeba ve zprávách už nemají masky, už můžou mluvit bez masek, takže my si už můžeme zvát hosty. Ale je těžký fakt někoho dostat do toho rádia, protože se bojí jezdit do Prahy, že jo? A takže podle mě se to rozjede, až se to fakt... Možná jako i ta nálada těch lidí kolikrát není taková. Není, no. A vlastně to vzniklo na základě toho, že jsme chtěli spojit Dance Radio s Retrem a že bychom tam prostě chtěli udělat nějakou takovýhle pořád, aby jsme podpořili zase tu taneční scénu, ne aby to bylo jenom o retru, ale celkově o těch DJích, o jejich životě a tak dále, s Terkou jsme to rozjeli a myslím si, že to má úspěch, dokonce tam jsme měli i Tygyho. Doufám, že se tam cítil s náma dobře. To je ten výměnný booking teďka, když mě pozval k sobě. A takhle to funguje. Víš? Synergický efekt. Tak no. Pánové, ještě si musím ale přihřát já, ne? A takhle to přesně funguje, že si nikoho pozveš a jenom jakoby v hloubce duši si říkáš, tak snad tě někdy pozve. Něco z toho bude. No, a ono to vyšlo, ale musím říct, že jako je to super. Je to ve stejném baráku s Evropou 2, takže já to beru jako obrovský krok zase nikam jinam dopředu a díky teď rádiu vlastně jsem rád, že mám aspoň nějaký rozptýlení, protože bych byl jinak furt zavřený nebo prostě se ani nebavil s lidma, jo. A super, jako jsem z toho nadšenej, Terka nevím. To se musíte zeptat jí. Ale tak víš jak, já jsem začáteční, dělám to rok, vlastně už teď v lednu to bylo rok, co jsme začali s Showtimem. A Terka už to dělá nějakých 12 let, takže pro ní asi musel být těžký k sobě vzít takového jantara, jako jsem já, ale zvládáme to spolu, no. Já ji občas přinesu něco k pití. A... No a naučila tě Terka něco ve smyslu při práci s mikrofonem? Ty jsi DJ. Na co narážíš? Ne, tak vím, že Milan i něco moderoval jsi nějaký ples nebo něco? Jo, já jsem moderoval různý plesy, soukromí večírky, já se s ním fakt jako nerad chlubím, ale už jsem tak... Bokovka. Fakt. Hele, já jsem byl, já nevím, jestli to jako tady můžu prásknout na Mareše, jo? Jasně, ale... jo. Tak to tuplem. Takový zážitek s Marešem, soukromý večírek, tohle. A já jsem uměl zařídit jakoby techniku, aby mohl mluvit do mikrofonu a tak dále. No, tak jsem tam přinesl mikrofon, jenže on asi upad cestou a nefungoval, jak měl. Prostě. Mareš nebo mikrofon? Mareš upad, takže zjistil, že nejde ten mikrofon. No, ale, ne, kecám. No a teď Fígl, že jo, náš DJský Fígl, když nejde, mikrofon, vezme sluchátka. Tak jsem to tam zapojil a já mu říkám, hele, když nejde mikrofon, co mám dělat? A on. No tak to jak vymyslí, ty mi máš zajistit techniku, viď? A teď říkám, hádej se s Marešem. No a teď říkám, hele, je tu věc, která funguje. A on, no tak povídej, říkám, budeš mluvit přes sluchátka. A on, co? Jsi myslel, že z něj děláš debila. No, a úplně jako na mě koukají, spad prostě, nevím odkud. A říkám, fakt, ok, tohle jde. A on, tak to určitě. Tak jsem to tam zapojil, že jo, dal jsem mu sluchátka a on do toho začal mluvit. Úplně normálně v šoku. Říkal, hej, tak... Kouzlo. On říká, tak ty mě po 25 let moderování naučíš mluvit do sluchátek. To je jako kdyby si Ronaldovi ukázal, že může kopat i levačkou. Jo? A takhle to tam začal hned hrotit. Ne? Takže jakoby ta moderace mi je docela blízká, prostě plesy, večírky a tak dále a tak dále. Ale není to nic, čím bych se asi chtěl jako živit, nebo aby to přetrvalo v tom, že mě lidi budou zvát na plesy, na svatby. Je to něco příjemného navíc. Jo, pro kamarády to udělám asi. Jako kolikrát sami víte, když má někdo svatbu a pojď mi zahrát. Nebo takhle, ono to začíná tím, že můžu tě pozvat na svatbu. Přijď. A ty úplně nadšenej, že už tě konečně někdo pozval bez toho. A pak zjistíš, že vezeš bedny, kabely. Pak máš plný auto, aparatury a na flešce máš Míšu Davida a tak dále. No a takhle nějak jsem to měl i s kamarádama já, tam jsem to začal moderovat a hrát a tak dále a tak dále. Takže objednávky DJ na svatbu. Můžete se ozývat, možná pak řekneme i číslo. Jako mě baví mluvit, to jste si asi mohli všimnout, ale jako jsem obyčejný člověk, občas se zadrhnu, občas nevím, co mám použít za slovo, ale myslím si, že o tom to je, jsme jenom jako lidi. No. Mně teď napadá taková klasická otázka, zase pojem obloukem trochu zpátky, co vůbec to, jak ses k hudbě dostal, jak se stalo, že jsi začal hrát, nebo kde se to vzalo, kde se vzal DJ Mio? No. Jako většina lidí nám tady řekne docela vtipný začátek, vy s Karel minule, tak jak to bylo s tebou? Hele,
já jsem vždycky k muzice nějak jakoby vzlížel, mýmu tátovi jsem vzlížel, který hrál na kytaru a od malička mi pouštěl písničky, který prostě mělo málo lidí, takže jako fakt mě v té muzice držel. Tancoval jsem dokonce, zpíval jsem ve sboru, když teď, kdybych vám zaspíval, tak mi to neuvěříte. A prostě ta muzika mě vždycky nějak naplňovala, jo. A měl jsem různý diskmeny, walkmeny, počítače, tohle, a když jsme se přestěhovali s rodičema z Prahy do baráčku, byla to vesnice pod Řípem, Mětěž, málo kdo to i vysloví, ale ano, opravdu to existuje. A tam jsme bydleli a kluci místní tam postavili klubovnu. Hned vedle rybníka, který když v zimě zamrz, tak tam byl stadion a ta klubovna sloužila jako převlíkárna, fakt jako top klubovna. A my jsme tam měli takový nadaný lidi, že jeden byl sprayer, druhý zase technik, zvukař, prostě tak dále. A ta klubovna byla lepší než kluby okolo, jakože než diskotéky. No a vždycky, když byl pálení čarodějnic, nebo posvícení, nebo narozeniny, Silvestra a tak dále, tak někdo musel hrát. No a takže jediný, vlastně ty jsi dělal tu řehole. A jediný blbec, který se našel, který byl náplava, jo, a měl walkman a discman, jak jsem byl já. No a já jsem si tam vždycky navez. Pozor, byl tam už nějaký mixáček, jo, nějaký malej, a já jsem si tam navez walkmana, discmana, počítač, všechno jsem tam napojil a dělal jsem jako, že míchám. Klasický setupy. A lidi mi na to tancovali, jo. Opět masakr, chodili tam lidi z hospod pak prostě, jo, ta hospody si zavřeli, všichni šli k nám do klubovny a já jsem tam takhle hrál. A co si hodně pamatuju z té klubovny, tak tam, když se zhaslo, tak týpek sprayer a malíř, tak nám tam udělal Hollywood, nakreslil fosforovýma barvama, takže ve dne nic nebylo vidět. A pak si zhasnul, rozsvítil si to UVčko a po celý tý klubovně prostě hvězdy, Hollywood, Socha Svobody. A to si prostě pamatuju, jako kdyby to bylo včera, nádherný. A už tu, v té době nám to všichni záviděli, hlavně ty vesnice vedle. Viď? No a vlastně tam jsem takhle hrál a pak přišel jednou kamarád mýho táty a říká, ty vole, ty hraješ docela dobře, ty vole. A já říkám, fakt jo. A on, znám jednu kamarádku, ta má klub v Roudnici a budeš tam hrát. Říkám, no, tady keci. Naslibovali. A tohle bylo v sobotu, ve středu mi volá, hele, hraješ tam v pátek. A já říkám, cože? A říkám, jo, hraješ tam v pátek, vypal si CDčka. Říkám, no, super. No, takže jsem musel během 3 dnů vymyslet, jak se budu jmenovat. No, tak mě napadlo Mio, protože v té době jela navigace Mio. Počkej, jako vážně. Ne, hele, takhle. Bylo to tak, že jsem chtěl, aby to bylo krátký, aby se to dobře vyslovovalo a dobře pamatovalo. Aby to mělo něco společného s mým jménem. Takže my, jako Milangio, Mio, tak jsem tam jenom přidal O. A v té době jelo vlastně opravdu ta navigace a když si dal do Google My, tak to udělalo hned O. Jo? A takže to tě oslovilo. Ano, a říkám, hele, tohle ty lidi budou určitě pamatovat, bum, no a bylo navigace mi a DJ mi, takže v tu dobu prostě jsem si řekl, tohle je jasný. No a během dvou jsem vymyslel přezdívku a už jsem byl na plakátě, když si byly ty fosforový, že jo. Já jsem ležel na každém stromě. Ježiši, tohle z toho, barevný, hodně svítivý. No a pak jsem přišel do toho klubu a zjistil jsem, že vlastně to je klub, kde se hrajou rockový pecky, kabáti a tak, že tam chodí. A ty vypálený ty 3 svoje CDčka. Tam chodí tak 20-30 lidí, štamgastů, no a já jsem tam přišel hrát hauzíky prostě, no. A přišli se mnou i kamarádi a díky tomu vlastně to tam vznikalo, ty hauzy, dance a tohle, a majitelka ze mě byla úplně nadšená, protože jsem jí naplnil v tu dobu klub na první hraní, druhý bylo ještě silnější. Najednou se vyřazoval Míša, kabáti, všechno šlo už stranou, přicházela taneční hudba. Myslím si, že v té Roudnici jsem to nějak takhle jako, co se týče muziky, vytáhl, jo, trošku. No a pak si mě všimli v Disco Freeland a tam jsem hrál 9 let. No. Pamatuj si? No a Disco Freeland byl, to je velká diskotéka už potom. No ale když mě oslovili, já jsem tomu nevěřil prostě, to byl pro mě úplně šok, protože tam jezdili lidi z celé republiky. A já se vši přiznám, že na to jsem asi moc mladý. Disco Freeland. Říkala se tomu Benzína a to byl klub třeba pro 15 lidí. A někde tady v Praze, jo? Ne, u Prahy, nebo mezi Roudnicí a Mělníkem. Mluvím na ten mikrofon. No, mluvím. Moc ne, právě. Mezi Roudnicí a Mělníkem a říkalo se tomu Benzína. Taky se říkalo, že kdo si neužil za benzínu, není chlap.
Ale, tak pánové, jste chlapi. Hele, úžasný klub, pan majitel všechno, co viděl, pomalu dával do techniky a tam jezdili prostě z cizích klubů a koukali na to, jak to tam hraje, jak to tam prostě svítí, a on měl v tu dobu prostě třeba lasery, který tady ještě ani nebyly, a fakt jako klobouček dolů, a tam jsem hrál 9 let a tam jsem si udělal kariéru. No. Tam mě poznal Roberto Chochola a říkal, jo, ty seš ten, co křičí do toho mikrofonu. Říkal, jo, to jsem já. No a pak jsem se hrál právě v retru po 9 letech. No. Takže takováhle historie mýho hraní. No. Možná je na tom dobře vidět, sorry, že ti skáču do řeči, že není nic hned. 9 let, říkáš, že to prostě jako doba. Než... Je to velká doba a podle mě, nebo takhle, když tam někdo přijde, mladý klučina řekne, co mám dělat, já už to chci vzdát, mě to nebaví. Říkám, jak dlouho hraješ? A on, 2 roky. A říkám, jo, tak kámo, prostě jestli chceš opravdu být DJ a fakt chceš to dělat profi a třeba se tím i živit, tak prostě vyčkej. Prostě čekej a ono to jednou přijde. Co se má stát, se stane, a to samý jsem měl já po 9 letech, až si mě všimne v Praze. No. No, a teď už jsem v důchodu pomalu. Nejvíc mě zaujala jedna věc, kterou já nevím, že jsi tancoval, jo? Co jsi tancoval? Z jaký tance? Nemyslel to tak, že opilej tancoval? Jsi řekl, že jsi, tancoval ty, a zpíval. Takový ty čardáše, víš? Jako pá. Ne. Tak jako jsem trošku tmavší, ale takovýhle bomby jsem nejel. Teď nevím, jestli tohle nebudeme muset vystřihnout. Ne, a tak co, tak co mi půjde, já se za to nestydím, ale latinoamerické tance. A to bylo fakt chvíli. A takže jako profesionální tanečník? No to ne, jako spíš na tréninky jsem chodil a tak, když jsem vůbec dělal nějakou tu soutěž, tak už jsem s tím skončil. Ale shodou okolností, jeden z, jako z nejlepších kdysi tanečníků tohoto tance byl taky Milan Martínek. Ty mě ti přijde, že se chytáš těch men. A normálně mi psali lidi, jakože jestli jsem to já, a přidávali si mě na Facebooku a vždycky v profilovce prostě tanečníce, ne? Poze. A já říkám, bože můj. No, takže takhle. Chodil jsem dokonce i na jiu-jitsu. Jo? No, takže mám i za sebou nějaký ty bojový sporty. Jel jsem na soutěž. Měl jsem bronzovou. Byli jsme tam 3. Možná, kdyby nás tam bylo 30, dobře, tak mám 30. místo. No, takže tak, no, jako, zkusil jsem si to hodně. A teď už tě do přátel si přidávají jiný tanečnice. No, teď už se mi přidávají jiný tanečnice, no, ale předtím to byly takový, no, nic, jiný tanečnice. No, ale a jak je to třeba s manažováním těch věcí, jako jsou třeba tanečnice, jasně, DJ se dělal ty, ale musíš nějak manažovat i třeba barmany, security a tyhle ty všechny věci, tak si tě někdo pomáhá, nebo jak to funguje tak v tom klubu? Zaplať pámbu, barmany a tým okolo si hlídá pan provozní, jo. Ale samozřejmě nějaká ta pomoc prostě navzájem tam musí být. Co se týče tanečnic, tak nad tanečnicema je jedna hlavní, která se o ně stará, takže ona je takový ten filtr. Pimp. Víš, takový ten filtr, že prostě co se děje dole musí řešit ona, co se děje nahoře musí řešit ona. DJ to asi vypadá tak, že si budu dělat sám s pomocí mých kamarádů. A kolegů, no a uvidíme, no, jak to celý bude. Sociální sítě teď vlastně mi dělá Jiřík, takže nejsem na to úplně sám a sám se to asi ani nedá zvládnout. Ona je asi obrovská flotila těch lidí, ne, kolem takového klubu, jo, jako je retro. Popravdě já doteď ani třeba jako většinu z nich tam neznám, jo, a to tam hraju už tolik let, prostě, jako z té branže. Že je toho tolik. No, tam třeba ty uklízečky a tak, prostě se vždycky ani směju a oni nám něco chceš ty, odsasy, jako a myslí, že jsem nějaký prostě, tam prochází. No, pasmen prostě z diskotéky, no. A to je docela dobrá otázka, kolik má retro zaměstnanců, tak na ten večer třeba, nebo kolik lidí kolem toho? No, tak pojďme to spočítat. 4 barmani, 8, 10, nějakých 10 barmanů, 10 až 12 barmanů, uklizečky většinou 2 až 3, security 10, možná nějaký víc na větší akce. No, DJ u nás tam je kolik? 22? 22. Na večer. Ano. Na 20, jako celkově tanečnic tam je taky dost. No, je to třeba 60 lidí. Jako na večer, jo.
Nebo jako protože celkově, no. Že máš ještě nějaký background. Šatny, že jo, pak vstup, prostě tam těch lidí, já ani nevím, kde. Takže za tu noc klidně 40 lidí se může podílet na chodu. Hele, jak jsem říkal, tak já tam moc jako v téhle části jako ještě moc dlouho nejsem, jo, teprve se do toho dostávám a poznávám ty lidi, ale je nás tam jako hodně, no. Na tu noc. Vlastně technici ještě, že osvětlovači, zvukaři, prostě masakr. Když se bavíme o tomhle, tak jedno takový dost ošemetný téma celkově mi přijde ve velkých klubech, co bezpečnost a velký kluby. Je to asi náročný, jako určitě se děje vlastně i v retru se možná taky vlastně stalo nějaký tyhle minikauzy, že se lidi pohádají mezi sebou nakonec toho. Není to asi jednoduchý udržet vždycky pořádek? Není to jednoduchý a musím říct, že kdysi dávno, když jsem jako ještě v retru nebyl takhle jako v kanceláři a tak, tak jsem si říkal, ty kluci jsou fakt jako přísný, možná bych jako polevil. A vůbec jako jsem se jich nějak nezastával, ale to bylo kdysi dávno. Ale teď, jak už v tom kanclu jsem nějak v tom vedení a pozoruju to, jak to fakt funguje, pozoruju, co se píše na Facebook od těch návštěvníků a tady ty věci, ty hodnocení, tak se jich musím zastat, protože jako přál bych každému, aby si aspoň na minutu stoupnul na vstup nebo kamkoliv v retu a hlídal a měl udržovat pořádek, aby se nezničil majetek, aby se nikomu nestalo nic jako normálnímu návštěvníkovi. A je to fakt masakra, ty kluci mají úplně nervy ze železa. Jako stojím za nima, budu za nima stát, i když se bude dít cokoliv. A třeba ta kauza, jak to bylo v novinách všude, tak to vzniklo tím, že frér fusal barmance na záda a pak dělal, že nic neudělal. Takhle to vzniká prostě, jo. Tatínka měl vlivnýho a už to jelo. No. Prostě neudělá nikdo nic a vždycky se ty lidi chytnou toho špatného, takže samozřejmě všichni šli do těch sekuritáků. Tak ono tohle není ale jenom otázka retra, že jo? Tohle ne, se jako řeší všude, jako dlouhodobě. Já jenom to říkám příklad, že hele, chodím do klubů strašně dlouho, mý kamarádi taky. Ani jeden z nás neměl problém. A když, tak to bylo nedorozumění. Jo? Ale prostě, že ty lidi prostě říkají, že security jsou strašný a takhle a takhle, tak asi něco udělali. Jako, nebo prostě nějaký nedorozumění tam je. Může se to stát. Jo? Někdo do někoho stačí, sekuriták vidí, že se tam něco mele, chytne ho do kravaty nebo prostě jasně. Kolem pasu, už ho vyvádí. Může se to stát. Jo? Ale tohle se dá vysvětlit. Ale já ze své zkušenosti vím, že když se chováš normálně, tak jako tak v retru je to hlavně všechno na kamerách a většinou to se dá zpětně dohledat. Právě, že většinou právě ty lidi a mě někdo ukradl kabelku nebo peněženku, ne? A prostě přesně vidět, jak jsou překoplí, nechali jsou úplně mimo, nechali někde na gauči nebo na kameře výží upadla prostě a takovýhle věci, víš, ale že cítějí tu křivdu. No, ale jdou hned proti manažerovi, jdou hned proti barmanům, sekuritákům a hele, já jsem zrovna říkal, že až se třeba otevře, že bychom mohli udělat den otevřených dveří. Ať se lidi podívají. Ať se podívají, jak to fakt funguje v tom pozadí, jako že to fakt není sranda. A že každý, kdo pracuje s lidma, ví, že to je těžký. A teď si myslím, že jich tam máte 1000 třeba. Jo? Teď ono stačí, když se podíváš, jak fungují afterkluby. No. Jako tam kolikrát, když vidím, co musí řešit ochranka, tak no. Teď jich tam máš cca 1000 a ještě pod vlivem. Jo? A utržení ze řetězů prostě, tak to je, každý by si to mohl zkusit a já jsem na těch dveřích stál s kukama a když se tě 10krát frérka zeptá, a proč mi to budeš stříhat tu pásku a teď ti to vysvětlí a proč mi to budeš stříhat tu pásku a takhle 10krát za sebou, pak je agresivní, má dá facku frérovi, sekuritákovi, to prostě nepochopíš, to je, a musím říct, že holky jsou jako mnohem agresivnější než kluci. A to je velký problém, protože ty nemůžeš nic s tou holkou udělat. Ty na ní nemůžeš šáhnout, ty nemůžeš prostě nic. Ty tam musíš mít nejlépe ženskou, která hlídá s klukama a ta už jako může nějakým způsobem třeba i prohledat kabelku, cokoliv, ale frajer to nemůže dělat. No. Protože holky to pak využijou a udávají hned, jak to dá. A je zle. Tohle je vlastně docela taky dobrý téma, tohleto prohledávání, co si smíš vzít do klubu, co si nesmíš vzít do klubu, jak jsou tady třeba nastavený jako pravidla. Já vím, že samozřejmě jako střelný zbraně, bodný zbraně. Překvapivě. omezený. Ne, ale viděl jsem, že třeba do některých klubů si nesměl třeba s parfémem, nebo víš, takovýhle jako extrémní zubní pastu. to jsem zažil na festivalech s těma parfémama, nebo deodorant. Což jako na jednu stranu pro hlavně halovky, že jo? Pro zákazníka je to docela jako
špatný, protože máš rád, když voní, že jo. A nedej bože, když tě stal třeba trojku a musíš ho tam vyhodit. Tak když už tak do nějakého trezoru to třeba dát, nevím jak to, ale v klubu jsem tohle nezažil, že by brali parfémy, ale ty bodný zbraně, střelný zbraně, pepřáky, prostě nějaký podezřelý předměty většinou jako berou, pak je třeba i vrátěj, že jo, u nás zrovna máme trezůrek, kam se tyhle věci schovávají, ale jsou tam prostě tací, kteří přišli třeba jako s mačetama na zádech. Jako počkej, to se odehrálo. Ano, to se odehrálo a frajeři to museli mé zabrat, takže to tam bylo mé zabavený, že jo. Pak jsou různý nože v podobě karty, jakože rozkládací, jeden mám i já dokonce. Takže příště, až uvidíte my, já. A dřevěný bodce a takovýhle, prostě je to masakra. A to si teprve uvědomíš, když tohle všechno vidíš. Proč tam ty chlapy máte a proč musí být občas ostrý? A vůbec mi nevadí, že pak někomu dají facku, protože když u sebe má tohle, tak jako tam nemá co dělat takovýhle člověk. A dokonce teď nedávno to bylo, že v Liberci, ne v Liberci, v České Lípě, pamatujete si to? No. Tam přišel Fred do klubu s nějakou obrovskou zbraní, nějaký samopal. Aha. Prostě tam mířil na lidi, ty vado. To prostě úplně, jak tohle může... No. Takže buďte rádi za security, i když vás třeba vyhodí omylem, mějte je rádi, ano? Protože oni vás bránějí, věřte mi. Já si pamatuju kauzu z Lucerny na tohle téma. Vím, že se o tom psalo v novinách, je to snad několik let nazpátek už to bude, že borec tam přišel snad za DJem s pistolí a chtěl zahrát nějaký kabáty nebo něco, že dokud mu nezahraje, tak tam frajer normálně stál. Mně osobně se stalo, a to už je taky hromada let nazpátek, frajer mi vyhrožoval jako s nožem a chtěl zahrát Rammsteiny. Že... Ale tohle se mi bohužel dělo taky, jak jsme hráli na vesnicích, tak tam si ty frajeři moc jako neberou servítky a stalo se mi to taky furt vyhrožování a... nebo tě chytnul pod krkem během hraní třeba frajer a teď já jsem vážil 60 kilo a on měl prostě hromotluk obrovský, že jo, a teď ty sekuritáci se tam znají, takže se ho báli a takovýhle věci jsem zažil, nebo jsem měl kdysi Opel Astra a pokaždý jsem šel pak po hraní k autu, tak bylo rozflákaný prostě zrcátka, urvaný stěrač a takovýhle věci, vypuštěný kola, takže jako ty lidi jsou blázni, nebo byli kdysi blázni, no. A co si pamatuju od jednoho sekuritáka, jak mi vyprával, že dělal kdysi sekurity v Kralupech a že tam normálně museli jezdit a měli na sobě pod mikinou, jak měli kdysi rytíři, takový to brnění. Kroužkovku. A že to měli na sobě, protože to tam bylo tak bohubů, že prostě se mohlo kdykoliv stát, že jdeš v tom davu a že tě někdo prostě bodne do ledvy nebo takhle ne. A to, co mi všechno vyprávěl, říkám, to není možný. To buďme rádi, jak to je teď. Jako. Pojďme k něčemu veselějšímu. Pojďme. Co nějaký... tak a končíme. Co nějaký moment, kdy jsi byl opravdu happy, kdy jsi říkal, ty, teď jsem to dokázal, jsem šťastný. Byl nějaký moment, kdy se můžeš otočit za sebe a říct si tohle, to je to, co jsem chtěl? Hele, tak půl hodiny, to byl ten výstřel těch akcí, pak pak půl měsíce to byl, že jsem dostal novou funkci a to je asi teď všechno, prostě všechno se rychle tak stane a rychle to odejde, prostě já na tohle mám štěstí strašný. No. Pomíjivost. No. Spíš jako z DJskýho hlediska, když jsi stál za tím pultem, na jaký nejlepší akci si hrál, kdy se cítil na vrcholu blaha? Tak vrchol jsem zažil na několik vrcholů. Vrchol jsem zažíval hodně na Kameni Bílým, ale jako kariéry, ale... Hele, budu asi jako všichni ostatní český DJové Beats for Love. Nejvíc pro mě. A tam jsem stál a i když jsem tam hrál poprvé, tak po druhé s bráchou, po každý jsem měl slzy v očích a nekecám husinu, až nevím, kde to všude jde. Takže tam jsem si řekl, wow, ta práce asi za něco stála. Jo? Samozřejmě všechny festivaly, lepší Mácháč, kdysi Air Festival, tak prostě, když tam hraješ pro tu raketu lidí, tak si musíš, nebo tak jsem si vždycky říkal, jak musí být těm celosvětovým hvězdám, když stojí prostě před tím nesmyslem lidí, prostě všichni uznávají a fotěj, točej, prostě žerou je, to musí být nádherný pocit. Takže bereš ty festy jako nějakou odměnu, která festival přijde. Je pro mě vždycky odměna, vždycky. A hlavně já to beru tak, že si tam užiju 2 až 3 dny prostě s kamarádama, užiju si jiný interprety a ještě si tam zahraju. A to je prostě nejvíc pro DJ asi, no.
jako když jsme se potkali na bícech nebo na mácháči, tak si to užíváš, ještě zahraješ, kluci sám podporou mezi sebou a to je pecka. Ty jsi zmínil, že si poslechneš i ty jiný interprety. Posloucháš něco jiného kromě elektronické taneční hudby? Teď to ode mě bude znít možná jakož hnusně, ale já skoro vůbec neposlouchám elektronickou hudbu. Jako já to odehraju a pak... Pak jako tady ty taneční věci, co hraju, nebo co hrajem s bráchou, nebo co hrajete i vy, tak si poslechnu málo kdy, protože jsem toho fakt už jako přesycenej a většinou jsem se na to jenom připravoval vždycky. Jo? A taky mi to muselo něco říct, abych to vůbec zahrál. A sami víte, že v našich setech většinou mám nějaký ty prvky toho hip-hopu, funky, R&B a takovýhle ty hezký, nebo kde je klavír a tak dále. Tohle prostě já žeru a ve svém volnu poslouchám přesně tohleto, akorát v originálech. Live, funky, R&B, soul, jazz, blues. To je celkově zajímavá věc, že spoustu DJs, tak jak se s nima bavíme, tak jako říká, že má jako vždycky veliký ten hudební záběr, že to vůbec není jenom o tom poslouchat ten žánr, který hrajou. No. Hele, to je zajímavá... živou muziku prostě, to je pro mě úplně nejvíc. No. Já v autě mám jako zaplat pán úplně super muziku, chlubím se s ní, protože já jsem s ní nic neudělal, jsem prostě koupil auto a tam už to bylo takhle. A hraje to luxusně, já vždycky říkám, že když se mi zničí to auto, že si ho nechám na zahradě a budu v něm poslouchat muziku. Sednu. Protože to je prostě blaho pro moji duši a uši. Jako fakt poslouchám tady ty věci a live, když slyšíš prostě něco live, jo, tak to hraje ještě o moc líp prostě, no, než nějaká taneční muzika. Ale nechci nikoho urazit samozřejmě. A mám rád taneční muziku, že jo. Prostě, jinak bys to nedělal. No, vyspím se, mám rád techno. Druhý den se vyspím, mám rád prostě Big Room třeba, jo, a tak dále, a tak dále. Tak to prostě podle nálady většinou. No. Co nějaký největší fuck up? To tady je taky velice oblíbený. Si většinou nepamatuju. Ale... Takže o tom nemůžeš mluvit. Hele, zažil jsem jich pár samozřejmě, ale jeden, který vyprávíme furt, se stal kdysi v klubu Level v Hradci. Já jsem tam s Ludvíkem, byl to nějaký sváteční den, že druhý den prostě volno, že jo. No a my jsme tam hráli, manažeři se nás, jako, si nás tam pěkně vážili a nosili nám každou chvíli vodku. A opil jsem se tak, že jsme hráli jako s Ludvíkem dohromady a on dal písničku, já jsem mu ji vypnul. On ji dal znova, já jsem mu ji znova vypnul. A bylo to o tom, že prostě, jak jsem byl opilý, já jsem zvyklý hrát sám, nebo byl jsem zvyklý hrát sám, tak jsem furt klepal do toho kjučka, jestli připravil muziku. A připravoval jsi si jeho track. Připravoval jsem si jeho, jako na jeho přehrávači, no a když se to stalo po třetí, prostě jak ty lidi už jakože bučili a tohle, tak jsem vzal mikrofon a řekl jsem, že se omlouvám, že vypli prout. A proto je ticho. A teď ty lidi, aha, tak v pohodě. Ale nejvtipnější na tom bylo, že lasery a světla to tam vítalo. A že já mluvil do mikrofonu. Ale mnohem mi to fakt věřili ty lidi. A to bylo fakt jako, hele, to budu vyprávět do konce života. To ti prošlo dnesky, teda. Jo, hele, důležitý je si poradit. Prostě. A pak asi druhý, to se mi stalo v retru. Super písnička, začátek úplně dělo. Říkám, tak to bude, to zabere. No a... Mám je, na udici. No, tak to zahraju. Nezamixoval jsem to tak rychle, jak jsem potřeboval a u konce té písničky byla nějaká metalová prostě vsuvka. Tohle se děje u těch upravených různých. No a nekecám, normálně tam měl nějaký metal a dělal a takhle. Hele, já normálně jsem zčervenal, možná i zezelenal, ale já jsem byl jak semafor v tu chvíli kdybych mohl, tak se tam prokopu prostě co nejhlubší to jde a nemohl jsem s tím udělat nic, jako zkus zamixovat metal, jako to je ještě dotareční, prostě to byl fakt masakr, já jsem se tam tak styděl a teď úplně si viděl, jak ty lidi už reagují, že něco je špatně, že tohle asi nemělo být. Tak jsem si řekl, že od téhle chvíle prostě každý track si poslechnu minimálně třikrát a jako masakr, fakt no jsem jako, se styděl. Když už tě tady máme, tak třeba si pamatuju, že můj největší fuck up byl obdoba tohle, co mi stal u vás, když jsi mě střídal, když jsem tam kdysi byl, tak si pamatuju, že říkám ještě jeden track, ty v pohodě, zahraj si ho a ten přesně nebyl, neměl jsem ho naposlouchaný a on měl první cue na druhý den, po třetí době. No, Takže ticho a najednou tudu a já jsem se tak lek, že jsem se skrčil a Mio stál vedle mě, prej, no to ne, to se zvedni a domíchej si to.
Takže jako, jo, dějou no, se tyhle když věci. Můžu, tak pomůžu. Hele, když jsou těch fuck upů, tak taky se vám stává třeba to, že... Teď se budu ptát, já vás, jo. Změna. Stává se vám někdy, že se vám zdá o tom, že hrajete. Teď, se vám, to, teď se vám to vypne. Tam máte úplně raketu lidí. A vy nemůžete za boha prostě zapnout další track. A mačkáte všechny play v okolí prostě, vytahujete všechny šavle a nejde to za boha. Prostě vždycky se něco stane, že ti ta ruka prostě tam nedošáhne nebo něco. Hele, a takovýhle sny já mám, ne? A prostě se probudím úplně mokrej a říkám si, snad to nebylo reál. No, snad to nebylo reál, snad jsem včera nikde nehrál a nechlastal. A takhle, jo. Takovýhle sny mám. No, mně se třeba zdálo, že jsem jako hledal. Hledal jsem furt track a nenašel, nikdy nenašel. Nekonečnej playlist z Rekordboxu až dolů. A teď je otázka, jestli já jsem fakt v tom ateliéru nebyl. Nehledal jsem. Tam bych tomu i věřil. Ale nejlepší fucka měla si kdysi Matt Ryder, ne? A tomu připravil Sedliv. A to doteďka... Ježíš, že mu něco dal ne, do tracku. Pokaždý, když to vidím, tak s nomem rečím smíchy. Jako to. Bylo to... Tykrát ještě vypalovali se CDčka a Matt Ryder poslal MP3 Sedlivovi a říká mu, hele, protože neměl nějaká vypalovačku, a říká, prosím tě, vypal mi to, já si u tebe stavím. No a Sedliv vzal, tenkrát se objevil Timmy Trumpet Freaks, obrovská jitavka, každý to hrál. No a jak máš build-up, že jo, nájezd na ten drop, tak se to usekne a začne tam hrát. Takže, a on hrál, Matt Ryder hrál v Sonu, Sedliv to celý natáčel, tam tisíc lidí narvarej parket, Matt Ryder ruce nahoře, že jo, teď má přijít ten drop a Ježíš, jeho výraz asi musel být a teď Sedliv to natáčel, že jo, a možná pak, když si to video najdem, nebo Ivo nám to pošle, jak bychom mohli dát odkaz na YouTube do komentářů, aby se... Taky viděl. Když můžem, tak pomůžem teda. Ale to je ten nejvíc video a to jsem se fakt až mi bylo líto, protože říkám, tohle mi někdo udělá. No ten šok musí být jako strašný, obrovský. To... Strašný, ještě, že jsi v té euforii a zvedneš ty ruce, ale no. No tak jo. Takže tak, kluci. Je pomalu čas na... Je, už rozce. Mluvíme, já to zjistím, jak dlouho mluvíme. Mluvíme hodinu 7 minut, takže... A volá mi Segra. Segra, tak ještě to nezvedej, ještě za 10 minut, až to tady doděláme, protože my tady máme ke konci vždycky takzvaně rychlý rozstřel. Ježíš, už jsem to byl prachy. Až potom. Nebudeš na nás střílet, ale dostaneš... Peníze vyřešíme. Peníze vyřešíme. Nebudeš na nás střílet, ale dostaneš rychlý otázky. Nad žádnou dlouho nepřemýšlej. Prostě vypal první, co tě napadne. Jo. Tak, jo? Tak jdeme na to. Nejoblíbenější interpret? Michael Jackson. Doopravdy? Michael Jackson, ano. Co nemůžeš vystát? Lháře a lidi, co chodí pozdě. Nejlepší klub, lomeno festival nebo event? Co tě fakt jako baví? Beats for Love a Retro Music Hall. A Belmondo, jestli můžu ještě. Na co tě lidi můžou pozvat na baru? Na všechno. To nebylo těžký. Tvůj all time track? All time track, jo. Ty vada. To se každý zadrhne. To. No. Nevím. Který track ti udělá po každý radost, když ho slyšíš? Nebo hraješ? Hele, Jirka Korn. Nekecám. A mě to pouští vždycky brácha teď. Vždycky, když mě chce rozveselit, tak vypustí Jirku Korna. Ale teď si nespomenu přesně... Tak to zaspívej. Zpívá tam něco Magmazel nebo něco takové. A to mě vždycky úplně rozproudí. A takže ten jede. Jiří Korn. Nebo nějaký dobře. Gypsy songy. To mě taky vždycky rozproudí. A nějaký tvůj vzkaz lidem v téhle době? Co by si vzkázal všem? Nemusí to být nejen lidem, ale i Ludvíkovi třeba. Ach jo, Ludvíka teď až přijede, tak ho musím naučit jíst příborem. Tam s ním je to docela těžké, ale už takže mu vzkazuje. Už docela postupujem a stává se z něj jakoby prvotřední člověk. No. Každopádně, lidi, buďte happy, jak dva grepy, říká se to tak, myslím. Buďte fakt šťastný, užívejte si života, žijeme jenom jednou a je důležitý si ten život zpestřit a užít prostě a dlabat na všechny problémy okolo, protože problémy zmizej, že jo? Doufám. My taky zmizíme často. Ne, vážně je úplně k ničemu se nervovat a stresovat a nedělá to dobře zdraví, vůbec ne.
A mějte se krásně a zdravím moji mámu, tátu a ségru a bráchu mám ještě. Tak doufám, že to budou všichni poslouchat. Ještě, že nás není víc. Máme 4 nové posluchače. Paráda. Já mám ještě přítelkyně, taky přítelkyně zdravím. Jsi na ní vzpomněl takhle jako no. Náhodou. No, hezký tady červený ten mikrofon. Tak mi to připomíná. No tak jo, tak já myslím, že to je pro dnešek všechno. My se s váma loučíme a budeme se těšit zase za týden s dalším hostem. Dík, že jsi přišel. Já vám děkuju, že jste mě pozvali, bylo to fajn a mluvil bych s váma klidně další 4 hodiny. Mějte se hezky, čau.